Dobrý den, slečno. Mohl bych vás na chvilku zastavit? Ano. Keby se to kam jdete? Jdu se projít. Jen tak, takovýhle počasí? Ano. Chodíte často jako na procházky sama? Často. A neměla byste 2 minuty času na krátký interview? Tak 2 minuty bych měla. Podívejte se, já totiž teď dělám placený interview. Proto mám kameru. Podívejte se a já vám dám 2 minutky za 2000 za 2-3 minutky vašeho času. Tak to beru. Kde to najdete, že jo? No to jo teda. No pojďte se na vás, neprší tolik. A mohu se to na vaše jméno? Naomi. Naomi. Já jsem Martin, těší mě. Taky. Těší mě. Naomi, a kolik je vám let, se mohu zeptat? 22. 22, to jsem Teď myslel, mi že bude jsem myslel. 22. A čím se živíte, Naomi? No, tak nevím. Tak jakoby... Tak různě. Tak různě, no. Ale vsadil bych, že modeling to není. Ne. A to je zajímavé, že tohle nepochopím. Máte krásný dlouhý nohy, jste vysoká, kolik měříte? 175. Wow. Jste máte úplně postavu na modeling, a nevíte se modeling. Nikdo vám ani neoslovil nikdy? Ne. Nějaká agentura nebo něco? Nikdo. Možná nějaký scout ve škole nebo tak? Ne. Nepamatuju si to aspoň. No a čím se tak živíte teda? No, tak jako různě. Brigády, Ano, brigády, práce. také víkendovky, jo? Ano. A bydlíte sama? Ano. Sama. Ne s přítelem? Ne, nemám přítele. Tak to se divím už po druhý teďka. Protože, až jste pochopili, já mám tu kameru kvůli tomu, že já jsem vás viděl tam z dálky, jak se vytáhl z auta. A já jsem vlastně modelingový agent. A když vidím hezkou, mladou slečnu na ulici, tak mi to prostě nedá. A já ji musím oslovit. Aha, takhle každého oslovujete. Jenom ty hezký a ty, kteří splnějí kritéria. Vy máte krásný modrý oči, jenom takový, co splňují kritéria. Chápeme se? A já bych vám možná chtěl nabídnout jako takovou, řekněme, spolupráci nebo kooperaci. Tak ten klient mi platí za vás 20% jako provize. Aha. A když máte focení za 30 000 za den, řekněme, tak to je pro mě 6 000. Tak to chápu. A máte vy nějaké zkušenosti s focením nebo něco? Nemám. Ne, Nemám. žádné vůbec. Vůbec. Ani tak doma selfiečka nebo No, tak. tak to jo. Dobrý, a jak moc jste stydlivá třeba? Moc ne? Moc ne, takže si někdo představit jako třeba spodní prádlo, plavky nebo tak? Jo, to jsou. Bez problémů? Bez problémů. Tak to zní dobře. A teď je otázka, kolik vy tak vyděláte třeba za měsíc? Zapřemýšlejte. Těma brigádama a tak. Tak třeba taky 15 000. 15 000, ale to už je strop. To je strop, no, to je velký strop. Dobře, a kdybych vám řekl, že bych vám teďka ještě připlatil k tomu, kdybychom udělali nějaký takový malý casting, že byste mi trošku ukázala víc vašeho těla a tak dále, já bych vám dal třeba 6 000, rozumíte? Další. A rychlej casting prostě, aby jsme nemuseli ztrácet čas, hledat místo někde a tak dále. Ukázala byste mi trošku vašeho. Z vaší postavy tak, bych to řekl správně. A co byste chtěla vidět? Trošku víc vaší postavy, možná bříško, možná zadeček spíš. A takové věci, co pak by bylo vidět v plavkách. Protože já bych si udělal tady záznam, poslal bych to klientovi, a ten klient, kdyby mi odpověděl, kdyby se s ním čísla, a kdyby mi odpověděl, tak bych vás kontaktoval a pak už to má rychleji spát. No, 6 000 říkáte, jo. Podívejte. Spočítejte si to. Skláňte to počítejte, já myslím, že tam 6. Konce 8. Nevadí, moje slovo platí. No, já nevím. Tak říkáte, že nejste moc stydlivá. To ne. No, tak asi jo. Tak si můžete schovat penízky. Už jsou vaše. Tak děkuji. Jsou vaše, budete muset na nákupy nebo tak. A co teď po mně budete chtít teda? No teďka se musíte trošku schodit. A co? Tak třeba takhle. Co jdete zbutát? Trošku se otočte, jako představte si, že byste to... Umíte chodit jako Jako modelka, tak to nevím.